Čau, vítáme tě u dalšího dílu z naší renovací Nissanu S14. A dneska jsme se rozhodli, že to nebude úplně takový typický vlog, ale ukážem ti, jak dáváme dokupy podvozek a jak ho celý konzervujeme. Takže jsme tady nachystali všechny ingredience, které na to používáme. Ukážem si teďka jenom zběžně kastly, co se s ní dělalo, co se s ní nedělalo. A pak si odmastíme, vysvětlíme si každý krok po kroku a půjdeme na to. Úplně jako první nás čeká ta nejhorší věc, kterou nesnaší úplně každý. A to je to, že jsme špachtli horkou vzdušku a kompletně celý spodek musíš obrousit. To se dělalo kolik, tak 4 dny v kuse, 5 dní, že? No, i s obroušením 3 dny, no. 3. Mm-hmm. Ale byli na to vlastně 3 lidi. Jo. Ve 3 lidech 3 dny cca. Takže to kompletně obrousilo, zjistilo se, kde jsou špatné místa, bohužel tady bylo docela dost. A tady byla jen taková malá dírka. Jo? Skončilo to tímhle zaplatováním a vlastně celou i tou vnitřní stranou. Tady toho bylo hodně. Hans si s tím pohrál, co to šlo. Dělali se vlastně tyhle kapsy, dělali se tady ty spotky. A krom toho, že to teda kompletně obrousilo, tak se to muselo všechno i vyvařit. A tady se potom dával taková základovka na to. Takže to byla ta nejhorší pasáž, když se dostaneš přes tady to, tak už to potom jde relativně rychle. Už je to lepší. No. Dneska nás čeká to, že si technickým benzínem všechno dekontaminujeme, to znamená všechno očistíme, ofoukal se to kompresorem a budeme dát první vrstvu Brunoxem, což si za chvilku ukážeme, jak to začne makat. Takže teď si to jdeme všechno očistit a budeme dát první vrstvu. Takže auto máme kompletně dekontaminované, já ho půjdu teďka ještě ofoukat naposled a Hans si začne chystat do pistole, máme úplně hobby pistoli za 12, něco takového. Úplně základní lakovací pistol a koupil jsem vlastně Brunox v tady té plastové nádobě, protože je i ve spreji, samozřejmě je to jednodušší, ale pokud stříkáš celý podvozek, tak by ti to vyšlo mnohem dráž. Takže lepší si koupit tohle litrovka. A vlastně Brunox funguje tak, že on se naváže na tu korozi a vytvoří jakoby takový základ, zastaví tu korozi a je tam kolik, Hane? 4 vrstvy? 3-4 vrstvy, že? 3-4 vrstvy po nějakých 12 hodinách. 6 až 12 a takže když děláte celé auto, tak by to mělo být co nejdýl právě mezi vrstvami. A to co nejvíc za to, ne? Jo. Ještě než budeme pokračovat, chtěl bych poděkovat za podporu tohoto videa a naší produkce firmě Autodoc. Autodoc je obrovský online auto a moto obchod s díly a najdeš tam snad všechny díly na auta a motorky od spousty výrobců a hlavně za super ceny. Autodoc krom Česka působí ve 26 evropských zemích, takže je to opravdu velká firma a pro jednodušší objednávání přímo z tvého telefonu mají teďka nové aplikaci a ty si můžeš kdekoliv a kdykoliv objednat jednoduše z telefonu díl, který potřebuješ právě na svoje auto. Link na tuhle aplikaci najdeš v popisku tohoto videa, takže pokud chceš, klidně ji můžeš skouknout nebo si ji stáhnout a objednávat díly právě přes ní. Tak jsem si všiml, že Autodoc na svém YouTube kanálu dělá spoustu tutoriálů, které mají skvěle natočené a ukazují tam, jak vyměňovat díly a jak si je opravovat svoje auto doma v garáži. Takže pokud chceš, klidně koukni i na jejich YouTube kanál. A teď jdeme pokračovat zpátky ve videu. Takže teďka nás čekají 3 až 4 vrstvy Brunoxu. Vyloženě úplně kompletně vystříkání celé obroušené té části a po tomhle procesu, což znamená cca 3 dny to budeme dělat, cca, když tak vezmeme, tak budeme dávat další vrstvu a potom budeme finalizovat, takže jdeme na to? Mm-hmm. Tak jdeme na to, tak si to namíchej a já teďka ofoukám se celou kastu. Tak, máme očištěno, ty máš nachystaný už Brunox? Mám. Super, takže jdeme na první vrstvu. Jenom, co jsme chtěli ještě dost podstatnou věc říct, tohle video slouží k tomu, aby jsme ti ukázali jakoby náš návod a náš pohled na to, jak konzervovat podvozek. My jsme se radili s pár lidma, takhle nám to poradili. Můžeš mít ty nebo tvůj kámoš nějaký jiný postup a můžete to dělat nějak jinak. Proto slouží tohle video, klidně můžeš do komentářů pod tohle video napsat i to, jakým způsobem to děláš ty, jaký doporučuješ věci, protože my jsme třeba naučili internet tyhle, ale ty nebo kámoši z tvojí garáže můžou dělat úplně s něčím jiným. Takže klidně v tomhle videu může vzniknout taková parádní diskuze o tom, jak konzervovat a jak dávat dokupy podvozek. Takže pokud máš jakýkoliv nápad, klidně ho píš
do komentářů pod tohle video a my jdeme akorát první video. Tak jo, máme po víkendu, Hane, a máme nastříkané 3 vrstvy Brunoxu, to je vlastně ta lahvička fialová, která nám došla samozřejmě, takže jsme ji museli objednávat v maličkých ampulkách, to jsem nevěděl, že jsou, a to jsou kolika? 250 ml. Jsme ji objednali hromadu, a abyste to stihli. No a dali se 2 vrstvy po 12 hodinách a ta poslední se nechala 24 hodin, aby se to fakt pořádně zakonzervovalo. A teďka půjdeme dávat ten epoxid, že? Jo. Ten epoxid vypadá takhle. Je to vlastně reaktor a ta látka, nevím, která co to je. No prostě epoxid a tuživo. A reaktor, jo. A dává se to vlastně 2:1. Tady je litrovka, tady je půl litrovka, takže když to dáte úplně kompletně dokupy, tak to se nám nevleze, vleze se nám to tady? Ne, dáme si to na 2x. Jo, dáme půlku a půlku. Ale každopádně obě ty plechovky asi vypotřebujeme. Asi jo, podle mě jo. Myslím, že to dáme. No, víš, já mám vždycky rád, že to je pořádně. Uvidíš potom, až budeme dávat tu ochranu podvozku, tak i můj kámoš Čurda, když dělá ochranu podvozku, tak on říká, to musí téct. No mé, to musí téct, takže budeme to prostě zastříkávat tak, že to fakt bude kýdat dolů a ať je tam fakt pořádná vrstva. Potom ono to má životnost kolik, cca? Při běžném používání to třeba 4 roky, 3, ne? Jo, ale když to uděláš dřív, když tam budou nějaké orezlé místa, když je opět... A zavřeš je, jasné, no. Tak to vydrží ještě. Kamo, s mojí intenzitou ježdění s tímhle autem to vydrží tak 20 let. Ale ne, já s tím budu jezdit, samozřejmě jsem si dělal srandu. Tak jdem na to? Jo. Máme nějaký nožík nebo něco? Já ti ještě ukážu, jak co to je za značku, je to MIPA, vypadá to takhle. A takhle. My to používáme, protože mi to doporučil vlastně lakírník, když jsem dělal Evo. Takže byl jsem s ním spokojený a proto to používáme dál. Samozřejmě těch přípravků nebo těch materiálů může existovat víc. Klidně pokud máš i ty nějaký tip, hoď ho do komentářů pod tohle video. A jak už jsem říkal i ve starších videích, já chci, aby u těchto videí vznikala dole diskuze o tom, jak to kdo dělá, čím to dělá, tak ať tam jakoby je názor i vás všech. Takže proto se to dělá. Jdeme na to? Jinak pořád používáme tu samou pistol. Kupovali jsme ji, já jsem to říkal v minulém videu, nebo možná i v tomhle. To stálo fakt 12 stovek nebo něco takového, úplně jako total normální pistol. Vlastně David nám ji doporučoval, že? Jenom je důležité vždycky po každém stříkání, každém lakování všem, důkladně tu pistol vymít, jinak prostě je konec. My tady jednu měli, jeden kolega ji teď zapomněl, nebo nevymilí důkladně úplně a byla na vyhození, takže jsem musel kupovat novou. A tahle je super. Na naše hobby použití. Já jsem zvědavá, s tím budeme lakovat 36, koukám. To bude sranda. To se fest těším. Jinak všechno to lakujeme a stříkáme na tenhle kompresor Hoteche, který máme vlastně z AHA Profi, kluci nám ho doporučili. A jako relativně stíhá dofukávat, ne? Jo. Nejsou tam žádné ty. Ono je dobré, že tady si nastavuješ, kolik to propouští. A funguje parádně. My jsme vlastně ten velký, co máme, jsme odstavili, teďka používáme ten maličký. Mm-hmm. Pokud by si chtěl, můžeš se klidně pát na AHA Profi. Mají tam spoustu a hlavně, když jim zavoláš, tak ti poradí se vším, oni jsou mega ochotní. My na tom dokonce přezouváme. Jo, vlastně jo, my tam máme u přezouvačky, že? To vytáhne přezouvačky. Ten velký vlastně teďka vůbec nejede. Protože někdo, když tahal vedení vzduchu, tak ho natáhl vedle komínu a v půlce zimy najednou... Fakt? Je to fouklo, jo? Mhm. Fouklo těsnění pod hlavou. Jinak, chtěl jsem to říct, když se napukoval kompresor a asi byste to neslyšeli. David nás učil, že je vždycky dobré si vzít karton a ještě před stříkáním si nastavit tu trysku, tak ať rozprašuje, jak potřebuješ. Je to ideální, takže jdem na to. To bylo dobré, no. Máme nějakou někde? Máme. Už se nám tady párkrát stalo, že jsme lakovali auto a někdo šel a náhodou kopl do barvy.
Takže, máme hotovo. To kompletně zastříkané dvěma vrstvama. A tady trošku poteklo a to vůbec nevadí. I motorák je hotový. Motorák se bude brousit a budou se tam, bude se asi lakovat celý na novo. Asi na černo nejspíš, protože byl černý, tak ho dáme zpátky do černo. No. Byl to docela boj ten nastříkat tady, v tom malém prostoru. Ale máme hotovo. Teď se vyčistí jaké pistole, nebo respektive Hanuži čistí. A necháme to zaschnout a budeme dávat finální vrstvu. Ještě budeme tmelit všechny spáry a všechny místa budeme ještě tmelit, protože tím nejvíc ochráníme to auto, aby se tam nikdy nedostávala voda. A potom dáme teda finální vrstvu. Takže až to zaschne, tak se zase přihlásíme. Čau, máme tady další den. Už máme kompletně vytvrdlé všechny věci na autě. Chtěli jsme to i zatmelit, takže ti ukážu, že jsme to zatmelili. A dneska se bude lakovat motorák, takže už máme 1/3 hotovou. Necháme teďka zatvrdnout motorák, jak se nalakuje. A potom budeme dělat spodek auta, vosk a všechny tady ty věci. Pak uděláme elektřinu, začneme makat na motorovém prostoru. A pak už budeme čekat na motor. Takže sakra se na to těším. Tady můžeš vidět, že všecko je zatmelené kompletně. Úplně všechny místa. Ukážu takhle. Úplně všechno komplet. Je zatmelené. Tak. A je tak vlastně udělaný kompletně celý podvozek. Je to kvůli tomu, že je fajn, když to zastříkáš tu plechovou část, ale ta voda se tam stejně dostane těma spárama. Usadí se tam a zůstane tam a potom to rezne. Takže je důležité to všude zavřít a udělat to tak, aby tam ta voda se nedostávala. A tady to můžeš vidět taky. Tady taky. Vlastně jsme to kompletně prostě zavřeli. Všechny díry, všechny spáry, všechno se udělalo pořádně. Standardně se používá třeba 2 tuby, už jsme na to použili asi 4, protože jsem to chtěl mít fakt udělané prostě na pořádek, takže je to všecko. Tady ten celý lem vlastně, který je tu řezaný, tak jsme pěkně zadělali. Ještě se to bude dopracovat, je to jako esteticky hezké, ale to už je jenom maličkost. No, vidíš, že všude je toho fakt hromada. A snažili jsme se každou tu jednu spáru udělat. Úplně všude. Mám z toho radost, protože v tomhle setupu, tak jak je to teď udělané, by to mohlo zase nějakou chvilku vydržet, takže se strašně těším, až to bude hotové. Hlavně, jak to dáme do černa, tak se spousta věcí se ještě ztratí, schová. Pak na to začne vlastně házet ty růžové věci a uvažujem, že diferak a kardan možná dáme do nějaké jiné barvy. Diferak už to máme někde obroušený, ale už to máme nachystané na lakování, takže je tu toho dost, ale nevidím ho nikde. Nádrž vypadá takhle, je kompletně očištěna. Takže ta je ready, potom to všechny sponky samozřejmě vyměníme. Všechno se to dá ještě dokupy. A potom půjde zpátky na auto. Tady už mám vlastně, v minulém díle si mohl vidět, že jsme byli práškovat všechny věci. Všechno mám ready, nachystané. Pěkně zabalené, co to nepoškrábe. Plus máme pozinkované ty plechy, co jsou vlastně na spodku auta. Takže bude to všechno pěkně udělané. Mně se strašně líbí ta kombinace té růžovo-žluté. To je strašný styl. Mám z toho hroznou radost. Jak jsi spokojený s dnešním lakováním? V těchto velmi profesionálních podmínkách. Zase, opět. Tak my nemáme box. Kam už prodávat, tak si nám ho koupit. Co by byl? No ale já si myslím, že to povedlo parádně, ne? Jo, tak a ty podmínky, luxus. Na to, že máš takovou pistolu, jakou máš? A jeho mám stříkat dobře, jak cibole. A co to je za značku? Hobby. Hobby nějaká. Hobby.
Já jsem totiž o ní párkrát říkal, ale... Hobičína. Ale super, mám z toho radost, no. Vypadá to úplně jako dost zásadně jinak, než to vypadalo. Čím jsme to nejdřív nechtěli lakovat, ten motorák, a nakonec jsme se rozhodli, že to hecnem. A jsem strašně rád za to. Ještě teďka musíme přemotat kamo celou tu elektřinu, všechny ty bužírky a všechno budeme přemotávat. A potom vlastně všechno máme napráškované do rušova, takže všechno budeme pěkně dávat na tom, a to bude super. Máme každý jeden držáček a všechno napráškované na pěti. Takže motorák nám už zasychá, je nalakovaný, kdy šel domů, vlastně všichni šli domů, já jsem tady zůstal sám. Mám tady ještě tohle plynové dělo přímo pod motorákem, aby to teplo šlo co nejvíc tady. Nechtěli jsme topit v kamnech, protože by tady z toho lítal prach a to nechcem. Už tak, tím, že to nalakujeme v boxu, tak sem tam je vidět pár smítek prachu, ale není to jako nic zásadního samozřejmě. Ale co se mi strašně líbí na tom, že ten motorák je vylakovaný, jsou tyhle housenky. Tady na klobouku, tady dolů a potom tady. Yes. Ona je to taková maličkost, si řekneš, ale ty housenky jsou vlastně udělané kompletně na novo, protože David nás vlastně učil, jak je dělat, aby to vypadalo jako z fabriky, nebo se to tomu hodně blížilo. A to tomu motoráku dodá prostě úplně jiný vibe a vypadá to úplně jinak. Takže to se mi líbí úplně nejvíc, že to fakt vypadá teďka, jako by to bylo stock, a hlavně, když tam máš nějaké věci, které se ti prostě nelíbily, tak tou spárou si to krásně zatáhneš a vypadá to prostě dobře. No. Za chvilku nás bude čekat elektřina, to bude jako jedna z dalších met. Já jsem objednal vlastně už kompletně nové omotávky, ty husí krky malé a všecko nové. Všecko to sundáme, musíme to zkontrolovat a bude to celé balit na novo. Takže to bude podle mě největší zásek a bude to největší masakr. Doufám, že to zvládneme, upřímně. Dneska tady máme finální část a máme tady připravený dinitrol. Hodně dinitrolu. Hane, proč jsme vybrali dinitrol zrovna? Protože s tím máme dobré zkušenosti, je na olejové bázi, vlastně nepřelakovatelný. Mm-hmm. A díky tomu, když vlastně budeš jezdit a budou na to padat kamínky, tak je větší šance, že když ten kamínek dolehne na ten podvozek a jakoby odrazí se, takže bude to stále zacelené. Když by to bylo přelakovatelné, tak je větší šance, že se odloupne. Přesně tak. Já vypadá to takhle, ten nitro. Ta pixel stojí kolik cca? Wow. 200. 250, že? No. Tak nevím, no. A použili jsme jich... Nikdy v životě jsme žádné auto nepoužili tolik, co na tvoje. Ale víš, já to vždycky rád předimenzoval. No. Upřímně na to auto padlo reálně... Tam jsou raz, dva, tak... tři, čtyři? Ne, no, ještě víc. No, ještě víc. Sedm. To je dobře. Teď kupovali jsme jich 12. Kupovali jsme jich 12, 1,5. 1,5 se použilo na 36. A zbyly dva. Takže... Takže 8,5. 8,5. 8,5, no. No ale znáte moje pravidlo. Vždycky to uděláš hodně, ať to je všecko pořádně. Takhle to vypadá, má takovou hrubší strukturu pro ty, co to nikdy nedělali. A je to vlastně úplně taková ta finální zavírací vrstva, kterou to celé zavřeš a k čemu bych to přirovnal. Je to prostě taková měkoučká vrstva, no, která to chrání a odráží ty nárazy toho štěrku a toho bordelu. Ono to cca kolik, po 3-4 rokách to udělat znova, že? Jako čím dřív to uděláš, tak tím líp. No jasně. No. Já vím, že někteří to stříkají třeba i co rok, ale to nebude úplně podle mě pravidlo tohohle auta, protože to nebude až... Protože s tím Lukáš nebude... Budu s tím jezdit, ale ne tolik. Jo, takhle to vypadá. Jinak vlastně motorák už nám zaschnul. Jenom se to všechno kompletně takhle zadělalo. A první se dělal motorák kvůli tomu, že kdyby se stříkal tím dinitrolem, tak by se to mohlo dostat do toho motorového prostoru a pod tou barvou by to dělalo pak extrémní průsery. Takže se to dělalo takovým postupem. Každopádně teďka jsme v úplně poslední fázi, Hane. Je to tak, konečně. A vlastně na stříkání dinitrolu ta pistol vypadá takhle. Je to přímo na hadici od kompresoru, akorát je tam jiná tryska. A teďka jsme u poslední fáze, u mojí oblíbené. Proto tady máme i ten igelit, protože já jsem zastánce toho, že když se voskuje auto zevnitř, protože tohle je vosk, ten se stříká ve svém podstatě úplně do všech tady těch děr a do všech prostorů a jakoby dostáváš ho dovnitř do té karoserie.
A já jsem zastánce toho, že se to musí tak slít, aby to úplně grcalo na zem. Dokud to negrcá na zem, tak to není vyjádřené pořádně. Je to vlastně taková hadice, která má kolik, cca 80 cm, něco takového by to mohlo mít, že? Mm-hmm. A ty vlastně, můžeme to ukázat, ne? Klidně. Já jsem se dneska koupil natáčení, protože jsem si koupil takový nový grip na kameru, tak by to mohlo být ještě stabilnější. Já to takhle prostě pěkně zastrčíš. Přesně tak, úplně co nejdál, co to jde. Ať to můžete prostě prolít úplně kompletně, jak kam se dostanete. Hlavně to neděláš prostě jednou, ale strkáš to tam na několikrát. Jo, a jedeš úplně pomalým tempem. Zrovna tady na konci toho místa je ta obrovská kapsa, která se vyvařovala, takže tady je to pořádně třeba zalít. Můžeme si ukázat někde, Hana, jak to stříká? Můžeme to, jenom ať to vidí, že to je takový kříž, víš? Jo. To můžeme asi tady na podlaze, ne? Jo, pojď. Tak, jo, takhle to vypadá, ne? No, ono to rozprašuje vlastně do 4 stran. Ty to tam vlastně strčíš a uděláš to třeba jednou, dvakrát a na potřetí na finále ještě třeba trošku rychleji. Jo. A takhle jdeš kompletně celé auto, úplně všechny díry, co tady prostě najdeš. A hlavně ne do podlahy. No, třeba to tak. To ne. Tam ne. Jo, všechny tady tyhle jakoby otvory je třeba využít k tomu, abys to tam zastříkal. Tady v nosníkách ty díry a všude to musíš prostě pořádně prolít. Takže jdeme na to. Takže tak to má přesně vypadat. Ale ještě je to málo, Hane, ještě musíme stříkat. Ještě jednou, no. Ještě to neteče. To se podle mě i navazalo, víš, na ty nečistoty, co tam byly. Mm-hmm. A udělalo to proto ty drchmalce takové. Super. No tak jdem dál. Že ti nezgichám tu kameru. No.